konec toho videa. Na tohle z toho videa bych dal asi tak 10 000 lajků. Pokud dáte, vyjde další video, nezapomeňte dávat odběry a dejte odběr na mého kámoša Cobra32. Dobrý kámoš a hodně dobře hraje, tak prosím dejte mu tam aspoň ten like. A já to nebudu zdržovat a jdeme do videa. Takže lidi, já tady zkusím něco, uděláme svůj, a nebo uděláme republik. No, půjdeme asi do republik a připojíme se třeba Jamal. Zkusíme to. Yes, super, jsme tady. Takže dám si černou, nebo bílou černou. A já jsem dám si třeba v tomto, ne, já budu fialová. A budu mít tady tato. Tak tady nejsou skoro žádní hráči, tak jdu do jinčí a třeba na 7, tam se nemůžem. A jdeme na 2. Ano, tak. Jdeme, ne, toto, ano. Tak, 1 z 10, no, ale já jsem chtěl mít sice ten, ale tak, nebudu s ním, dám 1 ze 7, tady jsou skoro všude zase. Já tady třeba tento. Tak. Stihl jsem to snad. Tak jo, jdeme na to, snad nebudu impostor. Nejsem impostor, škoda. Mohl jsem být impostor. A co je to tak? Aha. Jo. Kdo je ale impostor? Jsou tady 2 impostorové, takže to bude těžší trošku. Napište do komentářů, jestli jste to tady toto hrávali. Takže kam zmizel? Mám pustil hru nebo co? Aha. Jdeme pryč. Přes lesík. Se nechtěl. Ježišmarja, někdo umřel. Tady ten modrý to určitě nebude. Tady ten to vypadá hodně záhadně. Já bych řekl, že to je tady ten. Hodíme to třeba na něj. Napište do komentářů, jestli hráváte tuto hru a orange. Tak. Kdykoliv se můžete ke mně připojit a když chcete, oni to hodí určitě na mě. Ale musíte napsat do komentářů, jestli chcete, abych hrál s váma, jestli jo, tak můžete. Takže lidičky. Ne, oni to hází na něj. Chudák, já jsem to hodil na něj. Takže je to imposter. Jo, je to imposter teda. Tady je ještě jeden imposter. Yes, už se mi to neotevře. Takže tento to nemůže být. Dobře. Automat? Nemůžu si nic koupit, škoda. Jdu třeba nahoru, kouknu se na mapu. Aha. Co to je? Samka ještě. Tak super. Tak. Dobrý. Tady to tak. 8, 6, 8, kde je 6, 8.
Jo, super. Je, tady jsou... Tak. A tak. Ne? Jo, dobrý. A tady. To bude, půjdeme zase přes louku. A já vím, kdo je podezřelý. Tak, dobrý. Disk komplet. Půjdeme sem. Žlutý do žlutýho. Tento do tohoto, tento do tohoto a tento do tohoto. Dobrý. Tak. Když musíme jít sem. Oni vyhráli. Ten jeden... Aha. Jo, já jsem to házel na něj a byl to on. Takže jsem měl pravdu. Dáme si třeba teďka tady toto. To se mi líbí. Ne, on toho pustil. Můžu být fialová, tak budu fialová. Schválně napište do komentářů, jaká se vám líbí barva. Mě by to hodně zajímalo. A pokud teda mě sledujete, co to je fuzel, no. A jestli hráváte Bravko, tak je to dost dobrá hra. Můžete se tam také připojit. Můj klub je David.Feigerle. Budeme hrát o stylový trika, ale musíte mě napsat o můj merch. Musíte napsat svoje musíte napsat svoje jméno a příjmení a potom mě napsat velikost. Ale já to na to nějak zařídím a oni mě to vyrobí a už vznikne prostě můj ten merch. Dáme poslední hru a pro dnešek bych to potom ukončil a jo. OK. Tady to se mě moc nelíbí ani. Tak, teďka je třeba... Který? 8. Ještě nás je tady 8. Tak rychle. A jestli chcete, tak hned natočím další video, ale musíte mi hned napsat do komentářů. Jo? Musíte teďka i hned. Jo? Tak děkuji. Dávejte na toto video hodně odběratel, prosím. Chtěl bych na toto dát... Chtěl bych moc vyrobit svůj merch další, mikiny, ponožky, trenky, kraťase, nějaký dlouhý gatě a dlouhý tričko. Pro všechny. Pro kohokoliv. Tak. Tady se přibarvuje na růžovou, to nevadí. Jo, lidičky, takže lidi, já bych to asi ukončil, protože vůbec nechci se tady spavnovat lidi. Takže já bych to pro dnešek ukončil. Čau a uvidíme se zase za chvíli. Čau. Zítra.